Česká republika se sice přihlásila ke Všeobecné deklaraci lidských práv, je zde listina základních práv a svobod, ale v nás to povědomí o těch základních lidských právech i o tom, že se k ním váže nějaká odpovědnost, tak myslím si, že to základní vědomí, zakódovanost lidských práv, jejich dodržování je v nás poměrně slabší. Problém s lidskými právy je v tom, že pokud nejsou porušována, tak je to velmi abstraktní pojem. A teprve ve chvíli, kdy vlastně dochází k tomu porušení a ten člověk to velmi bezprostředně pocítí, tak je to pojem, který dostane vlastně konkrétní obrysy. Polarizované, kdy se ukazuje, že ten odlišný způsob vnímání pojmu svoboda a právo způsobuje právě vytváření protichůdných táborů v té společnosti. Společnost celkově nevede debatu, vážnou debatu o tom, co to vlastně základní práva jsou a v jakých konkrétních situacích může docházet k jejich porušování i v demokratickém státě. Předpoklady, z nichž dobrý stát musí vycházet. Ale ty předpoklady sám on zařídit nemůže. Ty vznikají v občanské společnosti dole. A pokud tedy tam nevzniknou, tak ten stát je v koncích, protože jakmile začne nařizovat všechno, jak se ti lidé mají chovat, tak už přestává být demokratický právní stát. V dnešní době bohužel jsou spíš lidská práva rozdělována a někteří z nás mají pocit, že mají větší práva než ostatní, což si nemyslím, že je správný směr. Skutečně bychom měli neustále apelovat na to, že není v pořádku, že některým lidem jsou jejich základní práva odepírána a měli bychom je asi neustále opakovat a ukazovat, že i u nás některá z nich jsou popírána.